Tak, dobrý den, dneska pokračujeme v mechanickém vlnění a to jevy, s kterými se můžeme setkat. Takže první je interference vlnění. Kdybychom to řekli česky, tak je to skládání vlnění. To znamená, kdy nastane interference. Nastane za předpokladu, že se prostředím šíří dvě nebo více vlnění. Tak pak dochází k jejich interferenci. Takže šíří-li se prostředím dvě nebo více vlnění, nastává jejich interference. To znamená, v libovolném čase skládáme okamžité výchylky obou vlnění. My se zaměříme na dvě krajní hodnoty, a to první varianta, budeme skládat dvě vlnění, která budou mít stejnou vlnovou délku a stejnou fázi. Takže zelenou máme první vlnění, modrou barvou máme nakresleno druhé vlnění a mají stejnou vlnovou délku, ale vidíte různou amplitudu. No a budeme skládat v jednotlivých časech. Takže určitě se nám budou hodit body, kdy obě vlnění mají nulovou výchylku. A pak se nám budou hodit body, kdy obě vlnění dosahují amplitudy, tedy té maximální možné výchylky. A vzhledem k tomu, že obě amplitudy jsou ve stejném směru, tak tohle je ta první amplituda. Tohle je ta druhá amplituda, takže ji přičteme. Dostaneme se tady do toho bodu. Stejně tak v tom záporném. A když a získáváme červené výsledné vlnění. Když se na to podíváte, tak to výsledné vlnění bude mít stejnou vlnovou délku a jeho amplituda bude součet amplitud obou dvou těch vlnění, které jsme skládali nebo které interferovaly. Takže tadyhle k tomu obrázku. Výsledné vlnění má stejnou vlnovou délku a jeho amplituda je dána součtem amplitud obou vlnění. Takže to je ta první varianta. Ještě se k ní budeme vracet. Druhá varianta jsou dvě vlnění, která mají stejnou vlnovou délku, ale opačnou fázi. Takže jdou vlastně proti sobě. Takže zase zelené první vlnění, modré druhé vlnění. No a naším úkolem je zase najít to výsledné vlnění. Zase se nám hodí ty body, kdy obě vlnění mají nulovou výchylku. No a teď zbývá najít ty amplitudy. Tentokrát amplitudy samozřejmě jsou ve stejných časech, ale jsou opačného směru. Takže budeme odčítat větší minus menší. Takže když tuhle tu odečteme od té zelené amplitudy, tak dostaneme průběh toho výsledného vlnění. Takže tady v tom případě výsledné vlnění má stejnou vlnovou délku a jeho amplituda je dána rozdílem amplitud obou vlnění. Dána rozdílem amplitud obou vlnění. Takže tohle jsou ty dvě nejzajímavější situace. V
prvním případě nám se amplituda zvýšila, jinými slovy, nastalo takzvané interferenční maximum a tady se nám amplituda snížila. Kdyby ty amplitudy v obou případech byly stejné, tak by dokonce došlo k vynulování nebo k vyrušení toho vlnění. Takže tady nastává takzvané interferenční minimum. A my si za chviličku řekneme, čemu se musí rovnat ten posun mezi zeleným a modrým vlněním, aby tento jev nastal. Abychom si to mohli ukázat, potřebujeme definovat pojem dráhový rozdíl. Dráhový rozdíl značíme malým d. A je to vlastně, když si představíte jednu sinusovku a druhou sinusovku o něco posunutou, tak to, o co je ta sinusovka posunuta. To znamená, tohleto je dráhový rozdíl. Stejná vzdálenost by byla mezi amplitudama. Stejná tady, stejná tady. Takže dráhový rozdíl je vzdálenost bodů dvou vlnění, které kmitají se stejnou fází. Takže ještě jednou, je to vzdálenost bodů dvou vlnění, které kmitají se stejnou fází. Ne úplně fyzikálně, je to vlastně posun jednoho vlnění oproti druhému. Takže se znalosti toho, co je dráhový rozdíl, tak se vrátíme samhle k tomu obrázku a budeme se bavit nebo budeme hledat, o co je to modré vlnění oproti tomu zelenému posunuto. Když se na ten obrázek podíváte, tak vy nevíte, jestli skládáte první sinusovku s první sinusovkou, nebo první s druhou, nebo se třetí. Jinými slovy, to jedno vlnění oproti druhému je posunuto o celou vlnovou délku. O jednu, o dvě, o tři. A tady se ten dráhový rozdíl uvádí jako násobek nikoli celých vln, ale takzvaných půl vln. Půl vlna je lambda půl, jo, půlka vlny. Každou vlnu, vlnovou délku, tvoří dvě ty půl vlny. Takže pokud my máme jedno vlnění oproti druhému posunuto o jednu vlnovou délku, tak je posunuto o dvě půl vlny. Pokud máme o dvě vlnové délky, tak dvakrát dvě, tedy čtyři půl vlny a tak dál. Jinými slovy, je to sudý násobek půl vln. No a sudé číslo umíte zapsat jako 2k. Takže dráhový rozdíl 2k lambda půl. A to je matematicky vyjádřena podmínka pro interferenční maximum. Tady ty dvojky se nekrátí, nechává se to opravdu jako sudý násobek. Takže je-li dráhový rozdíl roven sudému násobku půl vln, nastává interferenční maximum, tedy zesílení amplitudy. To malé k je takzvaný řád interferenčního maxima a jsou to celá čísla, včetně nuly, takže 0, 1, 2, 3 a tak dál. Takže řád interferenčního maxima. Jdeme tadyhle na tu druhou variantu, kterou máme nakreslenou. A zase podíváme se na to, o co jsou ta vlnění oproti sobě posunuta.
Takže tady vidíte, že vlastně jenom o půlku té vlny. Tím pádem se dostáváme do situace, že ten dráhový rozdíl je roven lichému násobku půl vln. A liché číslo zapíšete 2k plus 1 nebo 2k minus 1, záleží, jestli budeme brát k nulu nebo jedničku. Takže dáme 2k minus 1 lambda půl. A je to interferenční minimum. Takže tady k tomu, je-li dráhový rozdíl roven lichému násobku půl vln, nastává interferenční minimum, tedy zeslabení amplitudy. A tady v tom případě to malé k je řád interferenčního minima. A od vás budu chtít, abyste si to vyzkoušeli, nakreslit interferenci dvou vlnění, jedno funkci sinus vlastně a funkce kosinus. Když se na to podíváte, já jsem to tady nakreslila zvlášť, jak vypadá graf funkce sinus, jak vypadá graf funkce kosinus a vidíte, o co jsou tato dvě vlnění posunuta. Není to ani jedna vlnová délka, není to ani půlka vlny, ale je to čtvrtina té vlny. Takže tady mě by se to kreslilo od ruky špatně, takže vidíte, že ten dráhový rozdíl tady v tom našem případě bude lambda lomeno čtyřma. A já ještě jednou bych po vás chtěla, abyste to nakreslili do jednoho obrázku a nakreslili tam ten průběh, ke kterému se dostanete při té interferenci těchto dvou vlnění, která jsou jinými slovy posunuta o tu čtvrtinu vlnové délky. Takže pro dnešek tímhle tím končíme a děkuju.